Takže čau lidi, já vás tady vítám u prvního dílu z World of Warcraft, což bude další hra, kterou budeme hrát. Budeme hrát samozřejmě Warlords of Draenor. A budeme hrát za Hordu, že mám Hordu radši než Alianci. No trochu líbí se mi víc ty postavy, prostě jaký lepší, no. Tenhle elf konečně vypadá jako Duzik. A nevím, co bych to přemýšlel jsem, že bychom si buď to Priesta, což když tak byl teda Tauren, nebo přemýšlel jsem, že bych mohl zkusit Goblina, ale nevím, co bych za Goblina hrál. Když je to třeba takhle. To je divný. Pana ta panda ženská. Moc. Tady to vypadají drsně, ale já už Undeada mám rozjetýho, tak to nechci. Vorka už mám taky rozjetýho, tohle se vypadá hnusně. No. Taky vypadají divně. Dáme si Blood Elfa, dáme si Priesta. Tak vidím, to bude asi nejlepší. Monk mi přijde divný. No, takový nic moc. Já si můžu dát Death Knight, a to jsem ještě nikdy neexpil, ale co nic nechce. Mage taky ne, Mage mám, Rogunu mám a Huntera. A Paladin jakože líbí, no jakože spely a takový. A tak proč ne? Tak, nastavíme si kůže, tak dáme nějakou trošku lidskou, nějaký trošku jemnější ksichtít, nějaký hezký vlasy, možná šlo, barvu, mám si asi bílou, koudla a jo, to jsou naušnice, takže dáme třeba tyhle styly, tak, name, sakra, to je vždycky nejtěžší. Známý jméno. Dáme jí Leona. A sakra. To proč je nic? Takový problém. A to je skutečná ta hova. Co si podívej do tváře, co nám řekneš? Carevno. A to je takový divný. Zkusíme tohle, jestli to půjde. Sakra. Takhle. Takhle. Počkat, vypadá chlap. Teď něco napadlo. Dáme mu takovou bledu, tak. Nějaký drsnej ksich. Ten styl. Mě vadí ty... Tenhle. Barvu mu dáme bílou. Tak, to jsou vousy. Dáme mu... Bez vousů. Bez vousů je divný. Tady to. A dáme ho... Diana. Tak, je to tam. Jinak, kdyby se ptal na jméno, je to samozřejmě zkomolnění jména Geralt, což byl zaklínač, který vlastně vlád magickým schopnostem a mečem, což by se na Paladina dalo dost dobře dovodit. Snažil jsem se i takhle nějak představu těch vlasů, samozřejmě totálně bílý, že nic to šlo. Nějaký tvrdý rysy a jakož ve Vovku vlastně ty postavy téměř neumírají, tak je to úplně best of the best. Jinak, jak už jste si určitě mohli všimnout, hraju na free serveru Ashram, protože nejsem bohatý, ani zapredaný, ani nic na to, abych si mohl dovolit platit oficiální server. A když na to jednou budu mít, tak určitě si ten server platit budu a vyexprim si tam něco. Jak jste viděli zatím, musím se přiznat, že zatím žádnou postavu ve Vovku
jsem nedoexpal na maximální level a toto hraju už od Lich Kinga. Takže celá na ní. Já ještě si chci teda hned jakmile to, tak si zapneme auto, ne? Mně se nelíbí, ale zapnu si rovnou tady to. Tak a pak mi ještě si chtěl zkusit sound a master volume a adapter ne. Komunikace a sluchátka jenom. OK. Tak to mám pěkně ve sluchácích. Tak, a co nám tady píše? Je tady nějaká špatná místnost, takže máme poslouchat. Hořící krystaly, ty zelený lítající objekty na západ od Sunspire slunečního kopí tady byly dlouho napájení nějakými Iceless experimentátory a mana červíci byli jejich strážci, ale nějaká kurážná invaze Quelt Halase přišla a vzala nad nima magickou kontrolu a je tady malá šance na to, že bychom je dokázali narekrutovat zpátky. A máme to províst a pak zpátky. Pak přijít zpátky za Magistrix Eronou. My si v podstatě máme prostě zabít 6 manavirů. Což jsou tady ty malinkatý mršky. Jo. Máme jenom jediný spell, což dává instantní damage. A docela myslím si, že ty manaviry nezmínili, že těch takhle nevypadaly. Asi Line Plot, Spirit, to všechno. Nebudu tady toho brát nějak víc, než co bych potřeboval. Proto nemám taky za play auto, protože nemám nějaký důvod toho brát hodně. Jinak, jak vidíte, jelikož je to free server, tak jsou tady docela, já nevím jestli zase až tak hodně, ale jsou tady boostný XPčka. Ale je tady ještě jeden takový bug, pomocí kterého já XP budu, protože jsem v XP strašná lama. A jde vlastně o takový cheat, že když XPíte v lokaci, nebo když zabíjíte potvory, které už mají zelený level, to znamená, že vám dávají méně XPu, no prostě zkušeností, zkusím se vyvarovat angličářským výrazu, tak za ně dostáváte, ne, ty zkušenosti myslím si, že jsou nižší stejně, ale zabijete je na ránu a díky tomu vlastně vy, když tam vemete hromadu questů, třeba zabít 40 tamhle těch potvor, tak jenom jdete a každý spelem něco, co zabijete, takže je to vodu rychlejší a lehčí. A tady naberu všechno, co můžu, tamhle vidím, tady vidíme hromadu vykřičníků, co tam ten nezhlas. Ještě pro nás máš nějaký úkol, ženštino? Nemáš. Já jsem to možná mohl zase číst, co? Máme sebrat 8 link scholarů z nějakých sprinklo, něco. A další úkol. Myslím si, že tady za ty elfy je tak docela hodně z těch listů. Nic všechno pozbíráme. S tím je nebudeme plnit, protože nejlepší tak nějak, když máte ty questy na jednom místě, vždycky všechny si nabrat, všechny jít splnit a pak je odevzdat. Je to taková nejlepší kombinace, kterou můžete províst. Abych jinak nevím co píknu. Nevím, jak mi to tady bude fungovat, net jede sice v pohodě, ale... Co? No, nevím. Tak už mám level 3. Máme síl. Měli paladiny spely, takže... Dobře, tak to si zapnem, to by mělo být pasivně. To mělo dát efekt, takže to je v pohodě. Jinak mám v plánu začít číst World of Warcraft knížky. Musím se akorát nějaký sehnat. Tady probíhalo, to se nechápu, tady jsou... Jsem to nejčím. Tak jo. Mám zabíjet znova manaverby, takže to je první věc. Takže vidíte na ránu
Kdyby za ní bylo nějaký expo, ale je to docela slušný. Tak, tamhle nějaký ten Link's Color, a já tam nejdu, protože je daleko. Tady už má někdo ten Hammer. Tak, Arcane Silver. Tady ukradnu. Dál. Tohle, Arcane Silver. Tohle. Nebo je to tady, to Vovko mi přijde docela jednotvárný vlastně. A ani tady nebudeme moc dungeony chodit, protože to tady je mostly ty XPčka, tak moc nikdo dungeony nechodí. Nevím, jak je to samozřejmě u Aliance, i když myslím, že u nějakých těch nových verzí, tak myslím, že jsou ty dungeony spojený, že můžou i aliančňáci i horďáci jít jeden dungeon, což je docela zajímavý. Co mám dělat tady? Jo, aha. Takže musím se tady najít mana vědomu. Už by tam měl být někde nějaká knížka, myslím, že se tady spíje. To je jedno, máme tady mana vědomu a máme udělat tohle. Takhle vybouchnout. Prostě nevím, čemu to je, ale to je očividně jen. Arcane Silver další, nevím, proč jsme ho brali. Tak to se nám vyplo. Nějaký orby. To bude na nic. Jak je to free server, tak samozřejmě questy se budou bugovat. Já teda většinou to asi pak budu stříhat, abyste nemuseli čučet, tak já tady 5 minut to zrovna nikdy nebude. Třeba půl hodiny budu přemýšlet, že ten quest je. Nebo než si to třeba z toho vyčtu. A to bude v pohodě. Pak bychom měli získat quest na ty tendry. Což někdo má dojem, že to je převzatý, nebo že je takový easter egg, že to mají být Grooti. Ale to myslej u Hearthstoneu. Myslej ti... Living Root, takhle. Living Root a mělo by, je tam apostrof a mělo by tam být nějaký myslím si přečím. Já máme nějaký baťůže, to jsou líp. Na Edony. Nemám moc Edonů, přiznávám se. Nepotřebuji, nebo nepotřebuji ona. Jediný užitečný pro mě je Bacon, protože je to snad strašný ulehčení inventáře. Takže jsem si musel vzít tohle. To. Nic. A to bychom měli se brát do questu. Sakra free server. A zase tady jsou boostnutý XPčka, což znamená, že já za chvíli budu mít prostě 4. level. Tak já ani nepotřebuju, aby to tady všechno fungovalo. Protože prostě je to tak boostlý, že některé ty questy vám ani nevadí, když vy necháte. Samozřejmě mrzí mě to, protože teď na hlavní postavě mám quest, že mám splnit 40 úkolů zadaných od takový malinký zubatý potvůrky a pak budu mít takového hezkýho mounta. A prostě já ty questy nemůžu splnit, protože nefungují. Mě docela mě to mrzí, protože ten mount je tak... Já nevím ani jak ten mount vypadá, proto chci... Ne. Co to vzít? Co by mělo být taky každý tý by to mělo být. Když tady nám poslední náš pásek, nevím proč to vypadá jak pásek. Protože je to takový divný, že by zrovna z toho padaly rovnou pásky. No. Já mám další quest, že si máme s někým promluvit. To je samozřejmě, protože už jsme výrazně vyšší level na tuhle lokaci, než bychom měli být. Tady bychom měli být tady 1 až 10, takže tady bychom měli mít fakt jenom ty úvody. Jo, samozřejmě blbnou i otazníčky, což je docela blbý, ale přežiju to. Že většinou víte, kde ten zadávající byl. Tak, jedno sem. Dostaneme další report. Máme reportnout někoho.
je problém, že jo? Protože každý den tady to si použijem. Ne, nestačí. A už. Tak, to bylo vše. Tady nějaký, co si zase ty, jo. Super. A jdem tady budu za další questy, ať už to máme všechno z krku. Level 40 se tady nabere poměrně hodně rychle. Se musím nechat samozřejmě, že prostě je to nehorázně zrychlení. Palcem. Judgment. Tak myslím si, že to podladíme, co funguje na dálku. To kašlem, protože to nemusíme plnit. Vzhledem k tomu, že prostě máme. Čo dvakrát? Je divný. Co dvakrát 6, nevím, co to ještě zabije. V pohodě. Ještě viděl jsem tady to. Tak koukneme se s vámi něco, co si můžeme být. Main, to se ještě nemáme. Takže tak. Jinak, což je docela škoda, že tady blbne, protože od Sharanu vlastně mělo fungovat to, že byste měli dokázat vybrat všechny potvory najednou, ale tady to funguje v tom smyslu, že blbnou ty quest itemy, že jak jsou vlastně, v každý potvoře, tak to blbne, ale dá se to přežít. Judgment, pojď. No a když bude čas, ještě dneska natočím díl Hearthstoneu, asi bych, dělal bych si nějaký slušnej deck, tak. Balíček prostě, nevím, česky. Dal bych si nějaký solidní balíček a co jsem zkusil. Už já nechci vzít. Tohle prostě jak musím vyšlat. A sám tohle se bude vzdát. A bych rád z těch firmní epizodě aspoň ten 10. level. Vím, že to sice bude chvíli trvat, že zatím po cestě zabíjet, jsou expy navíc. A trošku to urychlíme. Tak. No asi paladin je něco jako Garen, protože to je prostě... Jo, tak tohle si udělám. Kvůli té zbraní. Zbraň, který... Yes. Poslouchaj ruce, ještě že jsou moje. Co? Nebyly ty ten, že? Byly tady dole, ne? Vždycky. Jo. Cítni. Aha, to zapadá skoro ze všeho. Jo, Feral Tender. Aha. A to já jsem to asi nepřečet, co? Vidím problém. Aha, to mám 2. Jinak, tyhle si postavil, jakož je to paladin a můžu nosit mail, tak asi bych tady vzal mining, jakožto profesi, i když zatím bych moc neřešil ty profese, protože prostě, nevím, přijde mi to, že je to ještě daleko, ale když už někde potkám trenéra, tak se rozhodně nějakou naučím, takže to bude ulehčení. A přijde mi, že tady to moc nefunguje, nebo že tady nemám zobrazený na celé to štve. Jinak, jak vidíte, dovolante 0%, ale to není nic, protože to průběžně stahuju. Nevím, jestli vypne jenom to zobrazení, ale mám už skoro celý to stahlý. To je asi jenom 10 hodin dovolenů, což je na hovko strašně málo. Tak, cítím. Na paladina jsem vždycky hrál jakožto rekreační postavu, protože mi přišel strašně jednoduchý. Je jednoduchý. Musím budu nalhávat. Jedna z nejjednodušších postav jak hrát a je jedna z nejvíc nahustěných, co si pamatuju. Teď na Hearthstoneu taky. Z nejvíc boostlých postav. Tak, Tendra. Bych si mohl zapnout tohle. Byste vy líp viděli životy. Protože někomu to může vadit, že nevidí životy, když tady to by měli. Tady zabijem. Tendra. To je Feral Tender. Tak to bych měl vzít ještě ten vinec z něj. A proč mi najednou z nich padá Arcane Silver? Jsem to vysvětlil.
mohl právě vypadat ten Feral, ten Silver, ne, nebo co to z nich napadlo. A co z nich? Tak si chcípneš, tě můžu umístit. No. Fakt, že Arcane je divný. Nejzkusím to rozhodně urobit. Už můžem. Tady by měl někdo být. Určitě slyšně není, takže není. Vidíte na ránu. Už dávám 92 damage jenom tímhle s tím. Ale to je tím, protože tady třeba do něj, tak dám jenom 28 právě. Ale tady do těch malinkatých, nebo do zelených, tak dáváte asi trojnásobně, takže jste za vodu. Tak chcípním, jdem dál. S tím vypadám jako dobrý zaklínač. Nechci mít štít, budu hrát nějaký... Já si nemusel brát. Budem brát... Já nechci pat mejsku, když jsem zaklínač. Bude vypadat blbě. A nic pak, až budu na vysokým levelu, tak si štít transmognem do meče, aby jsme mohli mít dva meče. Protože dva meče jsou strašný stroj. Kdyby to nevěděl. Arcane Latin. Fakt. Rozumím na to, už to uznáš. To uzná. Tak jo. Hiding the Ultranos. Kde to je? Tam. Takže to je v pohodě. Tady to nevím. Tady to vím, že nemůžu dělat. Tady to vím, že taky nefunguje. A tady to vím, že taky nefunguje. A tady to jsem myslel zničit. Tak, super. Tak jo, teď musíme najít to místo, kde ono to je. Southwest. Jihovýchodní. Asi nikdy nepamatuju. A myslím, že to bude tady u toho chrámu, to je logický, no. Za chvíli 7. level. Nějak co nejrychleji samozřejmě 20, to je první milník. Protože pak máte mounta, už nějaký mount mám koupený. Základní hodiácký prostě. Budu mít aspoň, tyjo, co oni mají. To je takového toho divného ptáka. Budu mít na čem jezdit, když budu ork. Jezdit na ptáku. Jak jdou proti tomu máte něco? Se vám to nelíbí? No. Dva cooldowny. Jo, až jednou zlo, poslovka odstraní cooldown. To se to pak bude dát. Tak, pojď. Tak. Myslím, že už jsem tak strong, že to je úplně jedno, co oni tady provedou. Že normálně na takovém malém levelu jsou samozřejmě všichni žlutý jenom proto, aby vás nemohli zabít, když vy nechcete. Už to řeknu, protože samozřejmě jsou dva typy nepřátel, když tam žlutý a červený. Červený po vás jdou hned, co vás uvidějí, žlutý jenom když na ně zaútočíte vy, tak samozřejmě to jsou ještě takový jiný, to jsou ty zelení a to jsou kamarádi. Ty většinou je dobrý se nesnažit zabít. Může to snížit reputaci. Co dělá tohle? Stuns do target. Není potřeba. Tak jo, vidíme, jak nám to tady půjde. Vždycky dělám za rogu, tak mám takovou pěknou knížku a pak nakonec videa ji přečtu. Protože je to prostě taková nádherná knížka. Tady neměl by být černé. Já vím, že zelená je barva uklidnění, ale to tady z něj nový quest. Se vidí. Tady to mě vždycky dostávalo, když jsem hrál v Vovkách. Když jsem na kávovku hraju už strašně dlouho. Zase, že už... No. Od Ličkinga určitě, možná už jsem ho hrál i předtím. Jsem si jistý. Ale nikdy mi to nepřišlo jakože... Protože někdo to může brát jakožto brutální hru, a mě to jako brutální hra. Nikdy nepřišlo. Že mi přišlo takový... Prostě úplně... Nevím, mně to přišlo normální docela. To je no, nízký.
Jo, to už jsem vzal. Tak super, tady, protože... Jo, to má být otazník, ale to bude naprogramovaný. Nebudeme za to vinit, protože líp bychom to sami nenaprogramovali. A dobrý. A tady do vody. Protože samozřejmě to nebudu trapnit. Tak. Můžeme kde jsem. A super. Samozřejmě se necháme poživit bez penalty. Což je výhodný, že nehrám žádný challenge. Takže nám je úplně jedno. Zase je docela dobrý, to budu používat na tu manu. No, vždycky za všechny postavy, ve všech hrách mám problém s manou. Jo, nedělá se srany prostě, ve všech hrách, ze všechny postavy. Protože, já nevím, jak je to možný, ale pro mě je mana něco jako druhý. Prostě, co nedostatkový. A když ji máte, tak jste v pohodě. A dostali jsme štít. Musím si ho vezmem, protože... Helion. Což Helion? Je dobrý, když se koukáte po těch knížkách, čtete si je, protože některé knížky jsou fakt. Já jsem přišel do svůj baťo. Je to možný? Nemůžu to dělat, když se pohybuju. Se docela odporuje. If you know what I mean. Tak já pošileno. Spravíme všechno. Armor si. Myslím už kaťata. Ještě co? Ne? No, ještě tím tohle. Zavřít. Víc kaťata. Provat ten zbytek, protože jsme šetřiví. Tak, teď budeme mít další abilitu, World of Glory. Jo, to už je to. Tak jo, Garrison ability. Ještě nevím, jak to tady funguje, ještě jsem to nezkoušel, ale budu se snažit co nejdřív. A pak samozřejmě zapalit, ježiš, to je příliš. Ježiš, to vypadá, jak kdyby tomu kousla nějaká krysa, ten zbytek byl sýr. No. Tady to healuje a tady to by mělo dát. Jo, a tohle jste na tanku. Desítce by měly být talenty, ne? Jo. Proto bych chtěl tu desítku, abych měl do příštího dílu, možná bude hned zítra, možnost si vybrat, co budu za talent, i když myslím si, že je to otevřít nejde. Docela na nic, mně se vždycky líbilo, dřív to šlo, že jste to aspoň otevřeli a viděli, co tam jsou za talenty, že jste si mohli vybrat. Tak, jinak teď budeme vstupovat do Silver Moonu, což jsou samozřejmě rozpadlé runy, což je prostě válka. Tam tady úkol, což znamená Raptor, teda report. Máme reportovat někoho, kdo... Máme říct, že ta ženská byla zabita nějakým vrčtem, což je něco absolutně jde. Je to zlepšit si angličtí nás dovednosti. To je jedno. Ne, tak ten jsem byl určitě zavražděný vrčtem, ten na to tak vypadá. Aha, to je ono. Nevím, jak je to možný, ale když se koukat. Můžeme Vovku hrát z první osoby, to bude vypadat docela zajímavě. No, proč ne? To bude vtipně. A tak to by se mi hodilo. Myslím si, že nikdo takhle Vovku nenatáčí z první osoby a mohlo by to být docela zajímavé. Samozřejmě to není úplně první osoba, protože to si meč není vidět. Ale mohlo by to být zajímavý. Aspoň máte na co koukat, už já tady s ním budu kecat. Ne, že by bylo přímě, až tak nechci. Tak máme dokončit objednávku, takže musíme až do města. Musím se nějak bude úplně všechno, protože jsme prostě to dungeony, raidy, roleplaying, PvPčka, víkend, každý den tady jsem byl. Request, send. Tak, nikdy neodpovědi, ale aspoň můžu zlepšit pocit, že jsem napsal. Jinak my vypadáme. Ta bratka se mi tam moc nelíbí. Jsme takový
Jak by nás někdo vypral v Arielu. Oj! Vaj! Mus. Všimli jste si, že se domů nikdy nezapadá slunce. No. Vypadá dosti zvlášť. Co zkusím? Tak dáme. Eply. Teď se aspoň něco máte. Tak, na to vypadá líp. Jak máte na co koukat, až budeme počít. A bylo to nastavení ještě postav. Už nebudu něco. Fest. Hi. Fail. Na všem. Přátelé, samozřejmě na výkon, protože mě na ty grafice zase tak nezáleží a kvůli vám. Tak jo. Tak. Tady je magistr. Auto vypadá krutě. Gentleman. Tak pojď, pokecáme něco. To bylo rychlý. Tady to je... to chci. Saký expedice. Fire training. Ne, to má něco dělat. No. Tak na to kašlem. Tady ven. Tadám. Co tady? Tak, tu seš ty jsi kapitán. Pravý. Orlu. Stopable Markestos. Tady to je Bontit. To je vždycky nějaký něco jako boss. Tak, teď zajímá jiná. Mě nezajímáte. Mě neinteresujete. Interesuje. Já myslím, že pak tady ten popraví. Když to je dobře naprogramované. To je zrádce. Se ho neměl zřejmě. A teď vypadá strašně dobře. Ne díky. Vypadáš divný, jako rok skytící, jako kdy to by době. Tak jsem keeper. Jo, já se pračí jablíčka. Zatím nebyl stupný. Takovou home. Teda mou home. Jablíčku tě rovnou prodám, já nechci. Myslím si, že za postavu, která se může healovat, nebudu potřebovat. Tak, ještě nějaký questy, ne. Tady je důležitá věc, na kterou nesmím to zapomenout, je, že tady po celé mapě v světě Warcraftu jsou tady je Dragonhof, ale jsou to jinak. Prostě lítáci se jim říká v češtině. A ty vás vždycky na nějakém takovýmhle divným dvorovi, nebo pak v Ogrimaru jezdíte spíš na těchhle z těch, tak spíš tady na tom jediném, tak oni vás vždycky dopraví někam. A musíte je mít objevený, takže je dobrý nevynechat ani toho prvního. Tak jo, unstoppable. Jo, unstable, ne unstoppable. Takže nestabilní, ne, nezastavitelný. Už by nemohl být zrovna zastavit. Ten měl být teda. Krystal. Je tam? Jsem přerušen. Co nebyl přerušen? Tady nic nehraje. No. To tady jenom vypne. Tak v tom případě já zkusím si zapnout auto. Tak to můžeme. Ne? Nefunguje to. Já se tak určitě vyhrám. Ale když řeknete, že vás to pak zbavili. Ale přiběhnu takový sám. A v tom nic není.
Další vlastně nefunguje, ale první červený kotvy. Takže vrhneme se na ně. Jo. Jsou arcane golemové. A ty taky změní, ty vypadaly dřív jinak. Jo, já to vlastně nemusím vytvořit, protože mám zapojit auto samozřejmě. Takže bych vypadil vám docela v pohodě, akorát máte inventář plný tohoto bordoru, kdyby se tak to učistil. Wretched Urly se tím nemusím zabíjet, takže to ani dělat nebudu. Když se takhle to kouká, tak mě nezbyde nic jiného. Se to se bez toho projít nedá. A to je jedno, vyberám. Tamhle jdu, to si dojdem. No už to je patrola, to bylo myslím, že arcane kola. Několik změn. Všechno seberem. Počkej, to už použitý, ale? To je fajn. Znovu se jiný, tak to je tas. Urly. Zabit. Na tebe. Jde na malých hodech strašně těžký natáhnout víc vlastně nepřátel. Ale je dobrý, když se vám to povede, abyste to opravdu neudělali, abyste je nenatáhli. To máte velice lehčí. A já myslím, že tamhle velice vždycky ten údrych bylo Hylis. Nebo možná, nebo to máme za úkol. Vždycky dostává z té bombové úplně rozpadnou. Já neroz... Těch, který se rozpadají. Cože chci si... Bez ten problém. Teď mi ho dáme. V pohodě. Počkáme na downy. Dobře, budeme doufat, že ty si nás nevšimnou. Ne, nevšimnou. Super. A tak. Úplně všechno. Úplně všechno ještě ne. Ještě potřebujeme ty golemy. Nebo patroly. Pak máme úkol s promocí pingde úplně v prčicích, což ostatně vždycky, když máte úkol s tím promocí, zabijeme pingde s tím úvrchem. Už se mi tady nelíbí. To je progresivní stůl. To je prostě úplně naschvál. To nesnáš už někdo naschvál si v cestě. Jsem Wretched Ulrichová. To je ten golem. Patrolo. To se natáhne, naagruje a natáhne změní. Učil všechno z něj. Co tak prostě tam padne ten golem, tím přijdeš celý ty krystalové vnitřnosti z něj vypáří, proto aby získal jednu věc, kterou chtěl. Pojď si. Co dostaneš, tu palici. Drzej. Tak. Další patrola. To se nějaké počuje. Nebo prostě jsou strong. Je má to všechno. A co mi tady chybí? Prostě je vůbec na ten quest. Se na něj můžu vykašlat. Protože nemá význam, když nefunguje. Hej, taky vidím, to moje prácička. Ještě zlepší. Pojď. Střežím. Čítme. Další čít. Ne, ten to už nepřežije. Nebudu je vybírat, protože během chvilky celá klouk, to se hodí. Takže nic zjistil. Dá se to prodat, ale od té doby, co schopností nestojí žádný peníze, tak nemáte problém prostě nastřávat 500 dluhů. Víc mám tajný zdroj peněz. A co jiné není, no. Já ho na hlavní postavě mám ještě teď, já jsem tam 1000 goldů, kupoval jsem si monty a lítání jsem se učil, už tam mám asi jenom, já mám dalších 500, to je úplně jedno. Tebe kradu,
Zabijám. Dál, tak. Klid, třeba. To všechno odevzdat a možná ve 10. level. Tak co? Klíč, no. Musím ho tak. Nose. Jak mám Holy Power, což je hlavní doména paladínů. Tak, complete. Ještě ne. To je zrada. Můžu mít zrada. Něco se jdem sem? Tady to můžu. Počkej, to tady ne. Tady to, yes. A tady sem. Dál vstupu naší světem Silver Moon. Myslím, vzít fotku máme nějakou, ale se co? Tam třeba nějaká bude pěkná zbytí. Tak. Jinak nebudu asi číst, co přesně v těch questech máme dělat. Za prvý ty questy by trvaly ještě 2krát díl. Nechci se mi moc, no. No, tady. No, freestyle. Tak, máme 10. level. Yeah. Tady můžu mít to Playing with Fire. Jo. 10. A to odnesu, to mám nějaký experti. Tady to já zahodím, protože já to nepotřebuji, to si oblíknu. Tak, talenty, Holy, Protection a Retribution. Já pojedu se Retribution, protože to je vlastně damage dealer, což mi přijde nejlepší. Tady nic už není. Nechci dojít akorát tím, že tady by mělo být někde. Jdem tam, někde by mělo být jakoby série questů. A když tam, jakoby aby tam bylo víc s questů, bychom měli být krytě. Stále naučím Retribution. A co když tohle... Tam. Dobře. A on to potřebuje 3 holy power. Dá se to nahoru. Rychle, jinak level 20, tak bude, nebo od levelu 10 to bude strašně rychle, protože jak se dostanu do Ghostlands, asi na levelu, budu tam tak na levelu 15, to tak vidím, tak tam rozhodně nastřádám tak 10 levelů, protože když si znáte Ghostlands, tak tam je hromada questů. Jo. A ty questy jsou hodně lehký. Jako to nebudu. A nebo jo. Já tady velmi questík. Budu mít tady to. Tohle. Co jsem vzpomínal. No. Jak můžu se schovat. Nechci. Overlay. Nebo se otvírat bočušky, jo. Ne. Jak se schovávám overlay. Nevím. Každopádně tohle z toho bude pro ten otočí zády. Tohle z toho bude pro tento díl všechno. Takhle. Tak. Doufám, že se vám líbil, že jste si aspoň trošku užili a doufám, že se samozřejmě uvidíme u dalšího dílu. Čahoj!